on se prostě opravdu fenomenem stal hned po roce nebo po dvou. No. Protože ostrý nástup do NHL, fantastický začátek kariéry, dva roky, dva Stanley Cupy. Tak nějak ten národ se jako sjednocuje a prostě to, jak se řve jako Jarda na hrad, tak... Jako klenot, jewel, jak říkáme po anglicku. To je klenot pro český lidi. Potřebovali bychom taky do nějakého sportovnějšího mladého prezidenta a Jarda by měl být. On je pro dostost lidí, je to fenomenální vzor. Chtěli by být jako on. Nebylo by to dobrý, kdyby tady nebyl, protože lidi mají rádi toho našeho Jaromíra. Takže má tady stát socha někdo určitě.